Po reprezentační přestávce se Extraliga znovu rozbíhá a rozbíhá se přímo ďábelským tempem, protože jenom v únoru čeká na Lovce 6 ligových zápasů. Ten první odehráli dneska proti Kopřivnici. K naší radosti byl vítězný a vy si pojďte poslechnout, co na utkání říkal Jirka Motl a Josef Jonáš. Vítám u našeho mikrofonu Jirku Motla. Jirko, já než se dostanu k tomu dnešnímu utkání s Kopřivnicí, tak bych se vrátila k těm zdravotním potížím, které tě trápily v poslední době. Jestli by si mohl říct našim fanouškům, proč tě vlastně na začátku prosince neviděli a proč si vlastně ani nenastoupil ani v tom poháru v Novém Veselí? Tak prosinec to bylo jasný, to já bych řekl, že ví skoro každý. Měl jsem covid, takže jsem byl v karanténě. Vlastně po těch 14 dnech jsem akorát odehrál zápas v Plzni, ale 14 dní bez tréninku to nejde, takže nebylo to takový ono. Po novém roce jsem si říkal, že do toho šlápnu. První týden jsem začal trénovat, docela jsem se cítil v pohodě, akorát ke konci mě začal trápit kašel, no a začátkem dalšího týdne jsem zjistil, že mám zápal plic, takže další 14 dní bez tréninku. No a teď je to jako 14 dní, co postupně se dostávám do nějakého tempa, nemůžu jako hned naplno, musím pozvolna, protože to ani nejde a proto jsem se neobjevil ani na poháru v sestavě, jenom jsem byl na střídce jako masér. Díky za tyhle vyčerpávací informace. Ty si to už zmínil, že ten tréninkový objem samozřejmě ještě není takový, jako byl před těmi problémy. Každopádně, jak se potom obozraném zápalu plic cítíš v tom zápase, jak se ti dýchá třeba? No, já jsem se domluvil s trenérama, že budu střídat sám, nebo že dostanu úsek 8 minut, pak se uvidí, jak na tom budu. A byl cílem toho, abych se nedostal úplně do varu, protože už bych se z toho asi nedostal celý zápas, takže v prvním poločase jsem vystřídal v 8 minutě, protože to mělo ten zápas ze začátku tempo a druhý poločas už to bylo takový moc kouskovaný, takže tam jsem se ani nedostal do nějakého zahlcení, takže myslím si, že bych zvládnul celý poločas, ale pro jistotu jsme to, já nevím, v 22. minutě vystřídali. My jsme samozřejmě rádi, že se nám Jirka Motla na hřišti neuvařil a nezahltil, protože ho budeme potřebovat. Ten únor je opravdu velice náročný. Každopádně, Jirko, ty jsi dneska střelil 7 branek, 100% střelba při sedmičce, takže věříme, že ta střelecká forma a vůbec ta herní forma je zpátky a budeš připravený vlastně na tu nejdůležitější závěrečnou část základní části. Doufejme, že jo, ale bude to doopravdy záležet na tom, jak se budu cítit po fyzické stránce, protože zatím, i když trénuji 14 dní, tak nešlo trénovat z mý strany naplno, protože bych se nikam neposunul a ještě by mi to uškodilo, takže já jsem si dal takový cíl, že postupníma krůčkama se trošku zlepšovat v kondici a pak uvidíme, v jaký se ukážeme na konci, nebo na konci základní části. Takže budu dělat pro to maximum, abych byl v co nejlepší připravený formě. A my v to samozřejmě doufáme, protože tvoje výkony budou potřeba. Ty jsi řekl, že postupnými krůčky ty se budeš dostávat do té kondice a my jako klub nebo my jako lovci samozřejmě budeme chtít těmi postupnými krůčky dokráčet co nejvýše v té tabulce před playoff. Únor bude hodně nabitý, čeká na nás 6 zápasů, tak je asi hodně, je potřeba rozložit ty síly a samozřejmě chceme uhrát co nejvíc bodů, především v tom domácím prostředí. To určitě doma nechceme rozhodně ztratit a vlastně bude pro nás i důležitý, aby jsme i něco přivezli zvenku. Nejlépe vozit všechny body zvenku a uvidíme, jak to půjde. Teď nás čeká v sobotu Dukla, takže je to takový tradiční rival a uvidí se, jak to zvládneme. Já si myslím, že jsme se teď u Kopřivnicí naladili vítězstvím, takže doufejme, že to bude pokračovat i v sobotu. Těšíme se i na ten sobotní zápas s Duklou. Tobě, Jirko, samozřejmě nejen tobě hodně zdraví a gratulujeme k těm dvěm bodům dneska. Jo, děkuju a mějte se pěkně. Naším druhým respondentem, byť možná ho někdo takhle ještě navíc s tím respirátorem nemusí poznat, je Josef Jonáš, naše pravá spojka. A já, Pepo, nemůžu začít ničím jiným než tou změnou imidže, kterou jsme si všimli už v Novém Veselí. A netýká se jenom tebe, ale všimli jsme si toho taky u Lukáše Malýho, tak jestli můžeš to nějak objasnit, to má nějaká sázka, nebo to je náhoda, že jste se oba dva objevili v tomhle stylu? Tak ona je taková náhoda, že oba máme už takový slabší růst vlasů, takže já jsem to shodil první, že už jsem to se nechtěl tím trápit s tím culíčkem a
dá se říct, že to je super, že, to je, že nemám práci s tím a když to Lukáš zjistil, že jsem to udělal, tak za 3 dny vlastně mě následoval a taky je spokojený. Tak já jsem taky spokojená, protože vždycky, když Pepa měl přijít na rozhovor, tak jsem musela čekat 4 hodiny, než tam ten culíček pořádně nastaví. A teď to samozřejmě bylo výrazně kratší, takže se těším na to zlepšení i z té strany. Každopádně pojďme teďka vážně trošku. Tim Bogdanič nebyl k dispozici v tom zápase, takže ty si dostal velký prostor v tom utkání. Máš to nějaký pocit, jako že třeba tě to svazuje, že jsi tam jediná pravá spojka, nebo je ti to úplně jedno? Ne, já to mám spíš naopak radši asi, když tam mám nějakou tu, jako, že se ode mě tam čeká nějaká, jakoby, ten výkon, tak spíš se mi hraje líp, než když jsme dva, třeba ani nevím, kdo začne, tak radši mám, když vím, že začnu a můžu se víc připravit na ten zápas. My jsme dneska hráli to utkání s Kopřivnicí, ono hned ten úvod vyzněl 6-1 pro nás, takže žádné drama se nekonalo ani potom, ale asi jsme nečekali takhle jednoduché utkání. Ne, nečekali, když tady hráli před Vánocma pohár, tak vlastně poločas byl remíza a pak jsme až odskočili, takže jsme čekali něco podobného, nebo že o pár gólů povedem, nakonec to bylo o 4, myslím. Takže ten průběh byl 6-1, byl překvapivý, jakoby pro nás až, ale pak už se to, dá se říct, drželo na těch 4-6 gólů, celý ten závěr druhého poločasu. Každopádně my jsme samozřejmě rádi, že se nám podařilo do toho nového roku vstoupit vítězstvím, protože nás čeká v krátkém sledu hned několik zápasů a velmi důležitý střetnutí taky v sobotu na Dukle, takže každopádně ta dnešní výhra určitě bude povzbuzením pro to utkání. Jo, určitě, protože vlastně minulý týden ve středu jsme nás nepodařilo postoupit do toho finále poháru, takže teď vlastně začala ta liga, takže to bylo hodně důležitý. Dneska hráli jsme doma, což nám pomohlo, takže jsme se teď odpíchli vlastně do té ligy a hned na Dukle nás to prověří, no, za 3 dny. Takže teď jdem vlastně s styčenou hlavou po výhře a jdeme si pro další výhru na Duklu. Budeme v to doufat, budeme samozřejmě se na ten zápas těšit a budeme vám lovci fandit. Tobě, Pepo, moc díky za ty dnešní odpovědi a gratulujeme ke 2 bodům. Děkuju, na shle. Tak jste to slyšeli, první ligový zápas v novém roce 2022 máme za sebou. Lovci si připsali další 2 body a teď je čeká hned v sobotu utkání proti pražské Dukle. V sobotu 5. února od 4:30. Když budete moci dorazit, určitě přijďte lovce pozbudit, budeme za to velmi rádi. A jinak moc děkujeme za tu dnešní podporu, mějte se moc hezky.